Kámo, tak to je úplně bizár, co jsem to našel teď. Kámo, já jdu slavit. Čau, já jsem Steven, asi mě všichni znáte od Johna Mariánka, protože já jsem ten týpek, co vyhrál tu soutěž hashtag jedu za Johnem. No ale, k věci. Asi si všichni říkáte, co to je za mnou za banánový krabice a co skrývaj. Hele, tyhle ty banánový krabice skrývají různý starožitnosti a sběratelský materiál. Celý příběh tohohle, jak jsem se k tomu dostal, někdy snad vysvětlím, ale teď vás tím nebudu zatěžovat. No a problém je takovej, že já těchto těch banánových krabic mám něco okolo 1000 kusů a nevím, co v nich je, takže jsou to takový mystery boxy. A já jsem si říkal, že by bylo mega zajímavý ty krabice s váma otvírat a hledat tam různý cennosti a zajímavosti a bizár věci. Takže mrkejte, kolik já tady těch krabic mám, je to až po strop, je tady fakt ranec prostě. Hele, konkrétně tady jich asi nebude 1000, ale já těch skladů mám víc, takže to prostě nekončí. A vybereme tady nějakou krabici a schválně, co v ní najdem? Borci, popravdě nevím, odkud jako začít, ale říkal jsem si, že bych mohl prostě vylíst nahoru a začal bych prostě z vrchu a mrknem prostě, co tam je. Takže já lezu nahoru. Kámo, píchnu se si něco do ruky, vole. Já lezu nahoru a jdu se mrknout, co tady vemu tak nějak za krabici. Musím najít něco, kámo, tady nějaký porcelán, ty vole. Musím si to tady trošku přeskládat, abych se sem vůbec dostal. Vemu třeba tady tu krabici a mrkneme, co v ní je. Kámo, to je zrovna nějaká těžká. Ty krásu. Mazec. Borci, tak mám tady tu krabici, hned vám to ukážu. Takhle to vypadá vevnitř, já ji asi snesu dolů, aby se mi to líp otvíralo, protože jsem docela vysoko. Že jsem dole, borci, ale musím si tady udělat nějaký stůl a bych to mohl natáčet. To se ještě blbě otvírá ty banánovky. A jdeme se mrknout, co to skrývá za poklady. Hele, takže první věc, co mě jako zaujala, je tady spoustu takových vojáčků, třeba indián a takhle. Docela mě zajímá, co je tady v této krabičce. To je nějaký shooter a jdeme hledat poklady. Klidně mi pište, co si myslíte, že tady drahý, protože vás sběratelů je tady hodně. Hele, tady je třeba achát, horní halže. Takže kdo sbírá acháty, možná tohle skončí na aukru, protože jak už všichni víte, tak já jsem se vsadil s Johnem, že za 2 roky musím vydělat na své vysněné auto a doufám, že tyhle ty věci mi k tomu nějak pomůžou. A hele, to je nějaká kára, tohle, tyhle moje vysněné auto, Škoda Superb. A tady je třeba nějaká bota, ale my hledáme takový ty nejvíc top věci, tady bude třeba nějaký shooter. Budu si muset sehnat nějaký rukavice. Tady je třeba takováhle top fotečka a aby to bylo něco cenného, tak by tady muselo být napsáno třeba drtikol, to už by bylo za několik tisíc a kdyby to bylo něco víc uměleckého, tak za několik desítek tisíc. A to je nějaká krabička, musím koukat do těch krabiček, jestli tam něco najdu a tak. Je to divný to mít takhle na zemi, blbě se mi tady u toho sedí, takže já si tady vymyslím nějaký provizorní stůl a vymyslíme to, ať to víc vidíte. Hele, takže jsem to vymyslel takhle, že jsem tady našel prostě jakouhle dřevotřískovou desku, tam jsem to takhle položil na bednu od nářadí a bude to možná lepší než na té zemi, ale do příště to musím vyřešit, hlavně si musím sehnat rukavice, mám úplně špinavý ruce, borci, takže tak. Nic moc vidět, co? To je blbý, ale já viděl aspoň ten vnitřek té krabice, jak tady prostě hledám věci, takže tohle jsme viděli, to byla krabička prázdná, pak tady je prostě nějaký. Nevím, co to je, obrázek s nějakou kytičkou. Víte, co je tohle? Tohle je, když se zašívají ponožky. To je taková houbička na zašívání ponožek. Hele, změnil jsem trošku úhel, pořád nevím, jak to mám točit, takže jsem to trošku poměnil. Tady jsem našel zase nějakou sošku, kámo, skleněnou. Zatím jako nic moc, jako takový divný bordel. Tady jsou vojáci, tohle vůbec nevím, co je, to je nějaký plot, kámo.
Hele, já se vás vezmu takhle do ruky, jako můžete na mě koukat v zrcadle, jsme ještě nějaký zrcadlo, čus. A jdeme hledat, co to je za bordel. Kámo, je tady třeba nějaká takováhle filigránová věc, což je docela cool, protože tomuhle, týhletý úpravě, já nevím, jestli to je vidět, týhletý úpravě se říká filigrán, že jsou to takovýhle drátky, ale jí to dost sbírají. A třeba takováhle věc může mít hodnotu třeba 3000, takže to je třeba věc, která je cool, tu dáme třeba stranu, to je mega dobrá, kámo. Pak mohl by to takhle dělat, tohle je třeba jaký dobrý tenhle ten mimozemšan, to se jaký někdo třeba za litr koupí, kámo. To je prostě nějaký umělecká soška. No a dál, co jsme tady našli, tady je nějaká lodička, jako jinak všechno tohleto, co už jsme tak nějak vytáhli, se dá prodat, třeba tenhle ten rámeček, to taky jako není vůbec špatný rámeček, že ta fotka jako nic moc, ale sám o sobě ten rámeček, to je třeba 1800, protože to je jako jakoby styl secese a tak, takže to si dáme taky sem, takže už tady máme prostě vyděláno, ale taky důležitý je to prodat, to je další rámeček. Hele, my jsme tam vytáhli krabici se samýma rámečkama. Tady je prostě kus tý zvonkou hry zase. Tohle, kámo, tohle to, co to je? Nejde to vytáhnout, musím vydat zrcadlo. Zdarec mazec. Wow! Nice, kámo, tak tohle je top věc, to je hustý. A tam jsou nějaký andělíčci, tak to je top. Hele, takováhle věc se dá prodat třeba 2500 korun, si myslím, úplně v pohodě. Škoda, že to zrcátko je rozbitý, ale možná to půjde vyndat a vyměnit to. Takže určitě dáme sem, tak tyjo, tady už máme třeba jako 10 000 možná. Tak zatím dobrý bych řekl, zatím tady máme docela dost peněz už na těchto těch věcech, co je vidět, tohle dám stranu, to je nějaký bordel, kámo. Ale tyhle ty věci jsou všechny top. Mně se asi zatím nejvíc líbí tady ta filigránová věc, což je mega cool, ale i ty rámečky jsou cool. Takže pokračujeme dál v hrabárně, doufám, že vás to baví, že to je nějaký zajímavý a to je pohár, kámo. Tak už se blížíme do finále, už je tady pár malých věcí. Takže já jdu třeba čepnout tuhletu věc a to je nějaká šperkovnice, tady jsou udělaný nějaký věci. A třeba tam bude nějaký top šperk, tady je jenom nějaký prospekt, kontrolní kupon. Kámo, a co to je, ty kráso? Dobře se to blejská, myslíte, že to je nějaká bižu? Hele, já se jdu mrknout, jestli tady najdu lupu. A mrknem na to, ty vole. Vypadá to dost cool a dost to blejská. Kámo, tak jsme tady našli takovýhle prsten. A on je fakt jako, vypadá fakt jako leskne se, ty vole. Vypadá fakt top. Hele, jako já nikdy nevím, co v těch krabicích je. Většinou třeba se něco jako zahazovalo a rychle se to někam odneslo. Takže je dost možný, že tam může propadnout i zlatý prsten. A já jsem si přines lupu a mrknu na to, protože tady už se mi zdá, což vidím svým okem, že tady fakt nějaký punc je, kámo. Ty vole, kámo, fuck jo, ty vole, on je fakt zlatý, ty vole. To, kámo, promiň, ty jo, že jako, sorry, že tady úplně, kámo, já nemůžu ani mluvit, ty vole, to si děláš, prdel. A ty kameny, tak už by jaký něco lepšího. Kámo, já jdu ještě teďko rychle pro, ty vole, nemůžu mluvit ani, ty vole, pro čtečku, jestli to nejsou diamondy, protože čum, jak se to blejská, kámo. Ty vole, že se mi tohle stane hned v první banánovce, tak to fakt nechápu. Tak jsem tady teďko přines čtečku na diamanty, co se takhle zapne, pak se musí počkat, až se nabije. A můžeme se mrknout na ten prsten, co skrývá, kámo, jenom ta vá zlata, co tam je. Takže osudový moment. A jak se tady rozjede na té stupnici až do červená, tak je jasný diamant, kámo. To si děláš prděl, kámo! Ty vole! To si děláš prděl! What the fuck, kámo, mrkej, ty vole! Normálně se naše diamantový prsten, kámo, v tom banánovce, ty vole, no vole! Kámo, to je třeba prsten za 100 litrů, ty vogo. Kámo, tak to je prostě bizár, že prostě v krabici, kterou otvírám teď na video, najdu prsten za 100k. Hele lidi, popravdě, já ho asi dám na aukro, protože potřebuju se prostě dostat k tomu vysněnému autu, takže můžete mě sledovat na aukru. A pokud vás tenhle content zajímá, tak samozřejmě dejte tady odběr, like a sledujte mě na TikToku, na Instagramu a všude možně. A čus, já jdu dneska slavit, ty vogo.